Probíhá tu sčítání měru přilehlé oblasti, které nařídil pro celou římskou říši císař Augustus. Thank you.
víte, že já si nikdy nestěžuju, ale mám toho fakt dost. Teď se půjde někam do hospody pěkně na vladu. A pak dohajám. Záviděl jsem Ježíškovi, jak si tam spokojeně spal. A v té nekonečné frontě mě pořádně rozbolely nohy. Já kamarádi nevím, ale měl jsem jim k Herodesovi vracet nechce. On je zlej, zpívá se o tom i písnička. Tahle sláva není nic pro mě. Půjdeme si lehnout. Jo, budeme mít trochu klidu a zítra zajdu ke sčítacímu úředníkovi. Buran, aby tě Helen zpral! Veličenstvo, v Betlemě se narodil nový král. Hlupáku, já jsem jediný král Judej. Už přišli tři mudrci. Prý, že jdou za novým králem. Hned jsem ji nechal sledovat, ale ta kometa, která je vedla, to nic dobrého nevěstí. Jen aby v tom betlémském ráji mým lidem nezmizeli. Když všichni zklamou, přijdou mudrci a všechno řeknou. Přijel druhý královský informátor. Králi, máme, spasitel se narodil ve chlévě. No konečně, to je zpráva, na kterou čekám. Už jste je zajistili? Ne, protože nevíme ve které. Vždyť to říkám, neschopná buranská paká. Samý pitomec, proč já jsem okopen samými plupci? Vy se nevládám zmrzka. Zabít v Betléně všechny kluky do dvou let. On mě ohrožovat nebude. Pane, nevím, co mý chlapy udělají. Myslím, že má děti nikdy nezabíjeli. Tak ty myslíš. Proč, pane? Podělám Ježíš, co jsi se, Pane, my, Herodeso.
je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, prozímejte. Už toho anděle z tebe přišli, tyto chvíli vlastní činy, co jste sešli. Jestli povce na naši